jestli vás můžu poprosit, pane kolego, o slovo. Takže já se pokusím promluvit na téma nějakou nezvyklé, a to týkající se likvidace nekvalitních provozů v těžkém průmyslu se zaměřením na náš region, to je na Berounsko. Když československé hospodářství v roce 61 začalo vykazovat známky krize, málo kdo si dovolil představit, že povede k pádu třetí pětiletky v roce 63. Většina ekonomů a funkcionářů se domnívala, že řešení spočívá v dalším posílení energetiky, hudnictví a těžkého průmyslu, což byl postup v podstatě se rovnající hašení požáru benzínem. Chronické strukturální problémy ekonomiky, které se nahromadily do jeho přechodu na sovětský model na počátku 50. let, vedly k postupnému vykrystalizování podoby československé reformy v roce 65. Přestože se dopustili jejím koncipování řady chyb, tak správně analyzovali její příčiny, a to včetně přebujelosti těžebního a hutnického průmyslu. Právě v tomto odvětví se ponejvíc provozovaly podniky, které tehdejší ekonomové tak trochu vágně, jak bylo zvykem, označovali termínem neefektivní. Ve skutečnosti šlo o podniky nebo provozy těžce ztrátové, které tu finanční ztrátu přímo plánovaly do rozpočtu a často se jim podařilo pak docílit i ztrátu neplánovanou. Tento schodek byl následně sanován ze státního rozpočtu, na který byly ostatní všechny podniky tak či onak napojeny jako pacient na kapačku. V normálním ekonomickém prostředí by takové provozy velmi rychle zbankrotovaly. V chodu je udržovaly jednak z důvodů sociálních, jednak kvůli politické preferenci těžkého průmyslu za každou cenu. Ten zakopaný pes neefektivity spočíval především ve zcela neuvážených investicích do novostaveb. A na druhé straně akutní nedostatek peněz na modernizace a intenzifikace starých provozů, tedy neplánovanost investic, představovala výrazný rys plánované ekonomiky. To se následně promítlo do nízké produktivity práce a tím pádem do opět extenzivního rozvoje celého odvětví. A v neposlední řadě tady působil ten fakt, že těžký průmysl z nemalé části požíral sám sebe, to jest jeho výstupy spotřebovával sám pro sebe, takzvaná výroba pro výrobu. Reformátorům došlo, že bez likvidace těchto podniků nebo jejich transformace nemůže být ekonomická reforma úspěšná. Proto předložili nejvyššímu stranickému vedení hlavní zásady pro likvidaci neefektivních provozů, když se měl stát, teď cituji, důležitým prostředkem obnovení proporcionality rozvoje národního hospodářství. Předsednictvo UVKSČ tyhle pokyny schválilo 30. června 1964. Podle nich mohlo k likvidaci buď celého podniku nebo jeho části dojít za dodržení té základní podmínky, že nesměla být zaznamená ztráta nebo zúžení vyráběného sortimentu. Pokud tato podmínka byla dodržena, pak se mohlo přistoupit k likvidaci. V případě nehospodárnosti, v případě starých provozů, u kterých by se rekonstrukce nevyplatila, anebo v případě, kdy bylo účelné převést tu provozovnu do jiných, méně využívaných oblastí. V neposlední řadě bylo taky zapotřebí zvážit sociální dopady. Především se postarat o pracovníky těch likvidovaných provozoven. Většinou je přejímal vlastní podnik, ale v opačném případě byl povinen vyplatit odstupné ve výši 3 měsíčních platů. Dále měli nárok na další výhody v oblasti mzdové, zdravotní, sociální. A v případě, že nemohli nalézt hodnou práci odpovídající jejich kvalifikaci, tak jim náležel zvláštní příspěvek ve výši 60% dosavadního platu až u nástupu do nového pracovního poměru. Právě chronický nedostatek pracovních sil, typický pro extenzivní plánované hospodářství s nízkou produktivitou práce, byl jedním z důvodů, proč přistoupit k likvidaci některých provozů.
Počet pracovníků v průmyslu stoupl mezi roky 48 a 62 o téměř 48%, což byla jedna z nejvyšších hodnot na světě. Už v roce 64 bylo schváleno k likvidaci 83 provozoven, v následujícím roce čekala likvidace 101 provozoven a celkově se dotkla asi 22 tisíc pracovníků. Pro dalších 5 let se potom počítalo s uvolněním dalších 33 tisíc pracovníků. Tenhle stav ale nikdy nebyl naplněn. Paradoxní bylo, že rezorty s tím největším počtem neefektivních provozů v průmyslových aglomeracích navrhovaly těch neefektivních provozoven nejméně. A naopak, nejvíce pak v odlehlých oblastech s minimem pracovních příležitostí, tedy přesný opak toho, co požadovali straničtí činitelé. Likvidace neefektivních provozů měla největší dopad do regionu s velkým zastoupením těžkého průmyslu, tedy do hornictví a hutnictví. Mezi ně patřilo Berounsko v oblasti Brandienu, kde se nacházelo asi 70% veškerých zásob železné rudy v tehdejším Československu. Rozsáhlá ložiska však obsahovala sedimentární železnou rudu velmi chudou na obsah železa, asi 25, 30 nebo 30%. Takže se musela velmi nákladně upravovat, aby se zvýšila povnatost. A navíc to ještě znamenalo vyšší spotřebu koksu a vápence ve vysokých pecích. Je logické, že taková těžba se nemohla vyplácet. Usnesením vlády z 12. dubna 65 o zastavení neefektivních provozů v hornictví byla v podstatě zlikvidována těžba železné rudy v českých zemích. Pro ostatní těžební činnost vláda stanovila finanční limity efektivity. Ukončení důlní činnosti znamenalo jednoznačnou orientaci na dovoz sovětské rudy, většinou z oblasti Krivoj Rog. Ještě před tímto datem, v roce 62, byl zastaven malý důl ve Zdicích, včetně železorudné lanovky. V roce 65 ji následoval Chrustenice východně od Berouna. No a nakonec jako poslední v roce 67 největší a nejstarší důl Krušná hora severozápadně od Berouna. Spolu s ním se zastavila i unikátní 7 km dlouhá lanovka do Královéhorských železáren, kdysi nejdelší v rakouské monarchii. A o 5 let dříve už přestala vozit rudu lanovka ze Zdic. Nyní šlo o to, co s množstvím bývalých horníků. Po zániku těžby železné rudy byl roku 67 vytvořen nový podnik Rudné a nerudné doly Ejpovice. Ten se stal domovským podnikem nejenom zaměstnanců později rušených Rudkoven, k tomu se vrátím, v Ejpovicích a Míšku, ale mimo jiné také některých bývalých horníků z našeho největšího železného dolu na Krušné hoře. Ti posléze pracovali v podzemním průzkumu, při budování speciálních podzemních staveb, kde mohli využít svých stavebních zkušeností. Většina bývalých horníků a zaměstnanců pak nalezla po přeškolení nové působiště přímo v areálu, kde byl vybudován zcela nový strojírensko-plastikářský závod Permon. Tady se vyráběly mimo jiné vzduchotechnické součástky, zemědělské sušárny, sklolaminátové výrobky, a to včetně kabin lokomotiv a proslulých tramvají T3. Zároveň měl být na Krušné hoře otevřen pobočný závod národního podniku Nářadí pro asi 300 pracovníků. Jenže před podpisem delimitační dohody její přejímající podnik odmítl. Stalo se tak poté, co vláda v rámci nové ekonomické soustavy v roce 66 stanovila zásadu dodatkového odvodu ze zisku za každého nad dosavadní stav přijímaného pracovníka, což v podstatě dokládá chaotičnost a nepromyšlenost některých kroků ekonomické reformy. Zcela odlišná situace nastala v případě několika dolů Vnučicích mezi Berounem a Prahou. Tyto závody představovaly hlavní zásobárnu české rudy. Pro dolování Vnučicích nezbylo, prakticky vůbec nic, ani se tu neuvažovalo o náhradní výrobě. Část těch horníků přešla do kladenských dolů a část do uranových dolů v Jáchymově a Příbramě. Jak jsem zmínil, tak po těžbě
chudých železných rud z Barandionu musela následovat jejich úprava, aby byly vůbec použitelné ve slévárnách a tak dále. V této oblasti upravárenství plánovači sadili všechno na jednu kartu a nemohlo říct, že sadili špatně. Postupem, který se u nás od 50. let používal, se stalo takzvané hrudkování. To znamenalo slinutí vytaveného železa z vysoké pece ve speciálních dlouhých rotačních pecích. Už v roce 1943 byla spuštěna vůbec první hrudkovna na našem území, to právě v Králově dvoře u Berouna. Šlo o novyzkoušenou a nepříliš rozšířenou technologii a po válce panovaly taky oprávněné pochyby o její ekonomické využitelnosti. Přesto vláda počátkem 50. let rozhodla o výstavbě tří nových hrudkovacích zařízení v Králově dvoře, Ipovicích a Mníšku. Hrudkovny sice zvyšovaly kovnatost rudy na víc než 80%, ale jejich cena se vyvíjela tak, že při roční produkci 1 200 000 tun rudy z Barandienu se ve všech hrudkovnách vyrobilo 405 000 tun, takže to už vidíte obrovský nepoměr hrušiny, která odpadala, přičemž navíc docházelo k finanční ztrátě ve výši asi 170 milionů ročně. Tyto provozy navíc vázaly 4500 pracovních sil, tolik potřebných jinde. Nehledě na to, že v té době v Československu neexistoval průmyslový podnik, který by znečišťoval životní prostředí a zejména ovzduší víc než právě hrudkovny. Ostravské doly proti ní byly v podstatě plicním sanatory. Fakt jo, to je rozdíl. Někdy v podstatě, když projížděli vlaky Královým dvorem, tak museli zastavovat na stromu, co neviděl cestu. Když se hrál fotbalový zápas, tak se ty hrudkovny museli zastavit na ten hodinu a půl, poněvadž hráči neviděli na míč a tak dále. Tak. Tyto provozy se ocitly na seznamu likvidovaných podniků právě z těchto důvodů mezi prvními. Králodvorská hrudkovna byla zrušena mimořádně o rok dříve, než tohle vládní zařízení o likvidaci neefektivních provozů vůbec vzniklo. Ta příčina spočívala v dlouhotrvajícím akutním nedostatku pracovníků v Králodvorských železárnách. Došlo to tak daleko, že některé provozy musely být načas zastavovány, protože prostě nebyly lidi, případně masivně nasazovány stovky brigádníků hodinu. Špatné pracovní prostředí, zastaralé technologie a nedostatek bytů způsoboval abnormální fluktuaci zdejších pracovníků. Králodvorské železárny před válkou sdílely společný osud s kladenskými železárnami. Byly to v podstatě, tyhle ty dva hutní podniky byly jediné v Čechách a byly nicméně zastaralé. Železárny v Králově Dvoře jsou právě příkladem, dokonalým příkladem obrovského plýtvání finančními prostředky do pochybných upravárenských zařízení. Kromě těch jmenovaných hrudkoven, to byla ještě tzv. Aglomerace, která v železárnách fungovala od roku 1963, pracovala na velmi podobném principu úpravy chudé rudy. Bohužel pracovala tak, jak si její projektanti nezrovna představovali. Zkrátka celý ten vysokopecní provoz, navíc se dvěma malými a nevýkonnými pecemi, představoval kouli na noze, která doslova ten podnik strhávala do obrovské ztrátovosti. Navíc mu zdatně sekundoval provoz válcovny za tepla z roku 1905, kde se takřka beze změny, která bylo v hrozivých podmínkách na původních strojích, původní technologií, spočívající v hrubé síle více než 700 válcířů a dalších profesí. Vedení železáren dlouhodobě usilovalo o likvidaci jak vysokopecního provozu, tak téhle válcovny za tepla. Není divu, protože finanční ztráta celého podniku dosahovala v roce 1963 částky 61 milionů korun a nadále se zvyšovala. Jako první tedy přišla na řadu už zmíněná Králodvorská hrudkovna. Paradoxní je, že právě v téhle době na ní bylo nainstalováno velice drahé odprašovací zařízení, doslova pár měsíců před likvidací. Takže ještě před ukončením montáže vedení podniku tohle zařízení odepsalo. Jednalo se v podstatě o investici ve výši téměř 10 milionů korun.
Ještě horší finanční bilanci vykázala aglomerace, které se nikdy nepodařilo zvládnout její technologii. Takže celé to zařízení vybudované za Ruslova astronomickou sumu bylo v roce 63, bylo po 6 letech v rámci likvidace neefektivních provozů zastaveno a odepsáno. Šlo vůbec o nejhorší investici v dějinách tohoto závodu. Zároveň s ním na dobro vyhasla také jedna ze dvou starých vysokých pecí. K likvidaci hrudkovny došlo zcela výjimečně o rok dřív, než bylo schváleno ono opatření, a to na naléhavou žádost vedení podniku, kterému se, jak už jsem teda zmínil, nedostávalo pracovních sil. Likvidace hrudkovny a aglomerace a později vysoké pece číslo 4 skutečně přispěly k řešení kritického nedostatku pracovníků v ostatních provozech, ale i v provozech nově budovaných. Ze sociálního hlediska se jednalo o poměrně náročnou změnu hlavně pro ty pracovníky, kteří byli z hrudkoven převedeni na aglomeraci. Ta byla taky zrušená, takže vlastně během několika let tihle pracovníci zažili dvojí nucené přemístění. Zajímavá je otázka také hledání náhradní výroby za ty likvidované provozy. O to se vedení železáren snažilo v druhé polovině 60. let. Šlo o výrobu, která by nevyžadovala velké množství dělníků a zároveň přinášela podniku zisk. Přes veškeré snahy ani k realizaci ani jednoho návrhu nedošlo, takže zůstalo v podstatě jen plánu rozvoje dvou stávajících výrob. A jenom důška na závěr. V době normalizace se počet zlikvidovaných ztrátových podniků velmi výrazně omezil, jelikož se režim v oblasti průmyslu z části vrátil k extenzivnímu růstu a neblahým tendencím založeným na státních dotacích. Jedním z mála příkladů, který byl zároveň asi rozsahem největší, byla likvidace celého vysokopecního provozu kladenských železáren v roce 75. Nadřízené orgány slibovaly vedení Králdvorských železáren to samé, ale termín odstavení ztrátových provozů se neustále oddaloval. Ty byly nakonec zlikvidovány až v roce 87. A v té době vlastně oba tyto provozy jak Válcona, tak vysokopecní provoz představovaly doslova do písmene muzea, technická muzea. Kolegu, je to teda ten váš příspěvek, mám prostě teda šokoval, ale musím říct, že to bylo, jako děkuju vám za něj, ale chci se zeptat, prosím vás, jako mě šokovala ta informace o té blze, která tam byla, nebo tohle, zažil jste to nějak, nebo jsou tam na to nějaký vzpomínky? To jsem nezažil, nebo... protože jsem ročník 70, tam to bylo v roce 64, ale pamětníci na to přesně tak vzpomínají, a dokonce je to zachyceno i v řadě pramenů. Jo. A jsou tam potom třeba, když už tady si takhle můžeme takhle chviličku, vykašleme se nějaký formality, jo, tohleto, ale jsou tam na to, na ty budovy nebo na ty technické objekty, jsou tam ještě dneska, to bylo zlikvidované jako a bylo všechno, i včetně, jako Matěj, aby si třeba jako technická památka, jestli tam něco není? Ne, to polistopadové vedení železáren, jak se tu nejvzácnější památku, takzvanou belgickou halu, která tam byla vlastně od začátku do roku 1870, tak to nechali strhnout střechu, nechali to zlikvidovat, takže nechali to spadne. Jo. Ale jinak železárny jako takové, když teda roztříštěné na tři kusy fungují a teda ty provozy, které jaksi hledějí na udržení. Vysoké pece a ta válcovna za tepla, ty byly zrušené už za komunistů. Jo. A ty lidi, tam se dotýkalo asi řádově stovek lidí, že jo, třeba to zrušení práce a tohle to. A ty našli pak uplatnění nikde, v jakých těch oborech? Přímo v těch železárnách, ale v jiných těch provozech. Část z nich, kteří odmítli vlastně tohleto přeřazení, aby už starší, tak ty vlastně šli do předčasného důchodu, normálního důchodu, ale většina se uplatnila v těch jiných provozech. A znamenalo to pro ně nějakou migraci za prací, nebo to, ty rozlohy, já si to nedokážu představit, protože dřív ta schopnost přesunovat se byla dost omezená, že jo? Ne, to neznamená. Ne, to nehrálo rozlohy. Takhle děkuji, protože mě se to osobně si kolce kolegové ještě... Já jsem se chtěl zeptat, v čem to hudkování spočívá, to bylo tak vlastně taková ekologická zátěž.
A byla tam třeba i souviselo to s institutem chorob z povolání a tak dále? Jste mohli... No to 100%, to jsem tady vlastně chtěl napisovat. Samozřejmě nemoci plicní, nastěnutí a tak podobně, to bylo velice častý. Nevím teď, jaká tam byla nemocnost. Co jsou proto statistiky předpokládáš? Statistiky tam mám, asi 20%, ale to bych teď asi plácala. No, hodně vysoká samozřejmě. A jinak, co se týká toho principu, tak vynalezl Krupp v roce 34. No, to Kruppkování je podle jména. Ne, to by se potom měníte. Tam se to jmenovalo Krupp Verfahren. A u nás se to přeložilo jako hrudkování, protože z toho vznikly takové malé hrudky. Ta hruda byla prachová, takže se to naházelo do té pece přes prašnou komoru. Prašná komora to skutečně byla prašná. Hodně, hodně prašná. Nejenom, nejenom v té komoře, šlo do té rotační pece, kde asi při 600 až 1000 stupních se postupně z toho prachu, jak postupovalo v té peci, dělali takový kovnatý hrudky. Vysokopeceři na to stejně nedávali, že je to šmejt, ale v některých slevárnách se to uplatilo. Jo, ale na nějaký jako mý asi náročnější, že jo? Ocel se z toho vyrábět, jo. Pouze lidí. To je trestný, a to je opravdu, jako já říkám, tady ty Jižní Čechy jsou asi trošičku jiný kraj, že jo, tady třeba v tom 62. postavili slévárnu, škoda v Budějovicích, jo, ač to je... No, tady taky to žádnou tradici nemělo, že jo, žádný naleziště tady nebyly. Ani uhlí, ani... No, ale ta Škodovka vydržela až do toho 90. roku, že jo, pak to šlo teda jako samozřejmě pryč. To dvě pec. Co, teď tam domáš? Nějaký růz, nebo co, a projdu dvě pec. Aha, tak. Kolik asi šest. No, jako šlo to pryč, jako, a to je vlastně ten slevárna směrem na Prahu, jo. Tam je to obrovské areál, teď v tom areálu, který samozřejmě se osekal, že jo, tak teď tam funguje ta vysoká škola technická a ekologická, to je jeden z částí jako toho areálu, ale jako tohle se to mě fakt překvapilo. A děkuju vám za ten příspěvek, děkuju. No teda, takhle, když si znáte Rudnou u Prahy, když si jezdíte občas po dálnici, tak to je vlastně ta bývalá oblast, kde bylo těch několik dolů v okolí Hlučic. Nic bylo absolutně nic, přestože se tam usilovalo teda vznik Huza Hornického, to komunisti nakonec zamítli. Takže dneska, když se tam zeptáte jako lidí třeba středního věku, tak je mají vůbec podnik, že se tam něco těžilo. Jo, vůbec neví. Ne. To je hezký, to je zvláště. A jo, ale ta paměť kraje, taky paměť těch lidí prostě jde pryč a jestli to souvisí s nějakou fluktuací lidí, stěhování, migrací, generačním, jo. Pane kolegu, můžu poprosit o vás, o příspěvek. Já nevím, nemusíte možná chodit na jejich kulturu, jak chcete, ale... Jo. Tak, vážení kolegové, dovolte mi, abych vás seznámil se svým příspěvkem. Už to nebude, řekněme, příspěvek věnovaný věcem dlouhého časového trvání, ale spíš věcem pomíjivým a kratším, jednotlivým elektrotechnickým výrobkům plzeňských škodových závodů v námisledovaném období závodu Vladimíra Iliče Lenina. Elektrické lokomotivy tvořily v našem období přibližně 30% produkce a byl to klíčový vývozní artikl, za který se získávaly devizy, tudíž ze strany ministerstva průmyslu a strojírenství byl veden značný tlak, aby výroba byla kvalitní a precizní, aby nemohla být ohrožena pověst exportu našich lokomotiv. V podstatě v rámci RVHP nám tak nějak postupně samovolně vyplynula role, řekněme, ústředního produkčního závodu elektrických lokomotiv, který měl v podstatě největší potenciál a zkušenosti mezi státy v podstatě východního bloku. Tradice výroby elektrických lokomotiv ve škodových závodech vycházela z prvorepublikové tradice, kde zde bylo vyvinuto několik typů, jednak rychlíkových a jednak posunovacích lokomotiv, v podstatě na stejnosměrný pohout. V podstatě problematickým rokem v tomto období byl rok 1959, kdy v podstatě došlo k rozhodnutí na úrovni ministerstva průmyslu a vlastně v rámci RVHP postupně příklonu ke střídavé trakční soustavě, což v podstatě znamenalo vyvinout zcela technicky a principálně nové lokomotivy. Bohužel díky geopolitické situaci byl značně omezený výzkum a vývoj, čili škodové závody v podstatě museli vlastně vyvíjet ty lokomotivy na střídavý pohout fakticky od nuly.
Čili nebyl v podstatě přístup na západ jakoby ani z toho informačního hlediska. Dokonce byla i ta špatná situace, že Sovětský svaz nechal dovést 60 francouzských lokomotiv učených pro expresní, rychlíkovou a nákladní vozbu. V podstatě, řekněme, byl to jeden z prvních informačních zdrojů škodových závodů. Tady máte jenom ve stručnosti přehled archivních materiálů, je to jenom zlomek. V podstatě už jsme zde nastínili postavení závodu. V podstatě elektrická lokomotiva je značně složitý mechanismus. Mohli bychom se pohybovat ve dvou rovinách. Odlišné byly lokomotivy na střídavý proud a na stejnosměrný. V podstatě byly elektrická lokomotiva, ale tyto dvě byly diametrálně odlišné v rámci vnitřního uspořádání mechanismu. Ještě bych vám měl možná nastínit právě to hledisko přechodu na střídavou trakci. To spočívalo právě v druhé polovině 50. let, se zjistilo, že ten stejnosměrný proud a provoz na této trakci je nesmírně ekonomicky náročný. Právě že ten stejnosměrný proud vyžadoval, řekněme, velmi silný vodič, když byla značná spotřeba měny na výstavbu tračního vedení. Vzhledem k těmto dalším vodovým charakteristikám byla nutná i častá stavba tračních měníren, napájecích stanic a další obdobné infrastruktury. Proto došlo příklonu na střídavý proud. V podstatě různé světové podniky, například Francie, Alstom nebo Německo, německou koncern AEG a řada dalších, ty už měli se střídavou vozbou zkušenosti z doby předválečné. Právě škodově závody museli začít doslova od podlahy. V podstatě jakoby ze předchozí zkušenosti nemohli použít takřka nic. V podstatě v 50. letech byl aplikován vědecký princip řízení výroby na všechny předpisy, tabulky od nejvyšší až po nejnižší úroveň, což se postupně stalo i strojem potíží během výroby a vývoje. Stačilo v podstatě, aby někdo dodal určité prvky, někde se zpozdily zkoušky a došlo ke skluzu. Zde se vrátíme právě na začátek 50. let k lokomotivě řady 499, takzvané Bubině. Na Slovensku je můžete vidět v provozu dodnes. Je to lokomotiva na stejnosměrný proud. V podstatě tato lokomotiva dala základ v řadě dnešního číslování 183, takzvanému šestikoláku. Ten v podstatě jeho výroba vybíhala v roce 63-64. Čili budeme zde sledovat v tomto období doběh výroby určitých sérií, náběh výroby nových sérií, jednak střídavých a stejnosměrných lokomotiv. Takže v podstatě konstrukční kanceláře škodových závodů a též výroba byla zahlcena poslova několika odlišnými typy lokomotiv, což se později ukázalo zdrojem potíží. V rámci řízení podniku byl aplikován princip, že v podstatě takhle, dnešní situace je taková, že na jedné lokomotivě pracuje jeden konstrukční tým, který tu lokomotivu doprovází během celé její etapy, čili od ideového plánu až po ostrý provoz. Tehdy byla situace odlišná. V podstatě jeden konstrukční celek, jeden výkres, někdo jiný konstrukční tým. Další problémy, nedocházelo k ověřování, slaďování výroby. Tady máme poměrně moderní archiválii z 90. let, která nám zachycuje přehled vyrobených lokomotiv a jejich diverzitu. Můžeme si v podstatě povšimnout produkce jednak pro Československé státní dráhy, Sovětský svaz a Bulharsko. Těmito třemi skupinami se budeme zabývat. Zde máme právě číselné označení drážní a jednak označení škodových závodů. V podstatě lokomotivy, které začínají drážním označením na Ečko, ty jsou určeny na proud stejnosměrný a Eskem na střídavý. V podstatě bych vás chtěl upozornit zejména na řadu 479 a též na řadu 699. To jsou stroje značně pozoruhodné z technického hlediska. Tohle je poměrně oblíbená záležitost škodových závodů, kterou se škodové závody rádi prezentovaly. Jedná se o diagram nárůstu výkonových parametrů. Můžete si povšimnout, že se dařilo snižovat hmotnost, zvyšovat výkon a maximální rychlosti. Právě na druhé polovině 60. let byl vznesen požadavek na mnohem větší výkon a mnohem větší rychlost. To opět přineslo problém,
protože bylo nutné zase zkonstruovat zcela nové trakční motory a zcela nové podvozkové skupiny. S tímto požadavkem přišel Sovětský svaz. U nás v podstatě požadavky na rychlost nikdy nebyly, vzhledem k rozloze našeho státního území a celkové délce tratí. U nás ta rychlost nehrála roli. Tady jsem vám ještě nalezl mapku, která znázorňuje dva u nás doposud používané proudové systémy. Zeleně máme v podstatě stejnosměrnou trakční soustavu a červeně střídavou. Můžete si povšimnout i styčných míst. Jedno styčné místo byla například i Kutná Hora. Tam v podstatě došlo k tomu styku, řešilo se to železniční stanicí, čili tam muselo docházet k výměně střídavých a stejnosměrných lokomotiv, což opět zdržení, proběhy, nutné množství provozního personálu a kolejí. To v podstatě vedlo k vývoji lokomotiv dvousystémových. Tento požadavek byl vznesen v roce 67-68. V podstatě budeme se zabývat touto ostřední řádkou lokomotiv, lokomotivu 34E, čili ta se exportovala do Sovětského svazu a Bulharska, 52, Sovětský svaz a 47. Ve označení škodových závodů. My jsme se podívali na lokomotivu 50 typu 59E podle pozdějšího číslování, čili 669, to byl v podstatě ten doběh konce 50. let, nákladní šestikolák. Požadavek na jeho produkci vznesly naše československé státní dráhy, když se zjistilo, že lokomotivy řady 499 nedostačují v trakčních výkonech na Slovensku, zejména přes tzv. Štepskou rampu. Tato lokomotiva výhodně bez problémů odebírána ve značných sériích Sovětským svazem a různými železničními zprávami východního bloku. Technické údaje. A nyní se dostáváme ke střídavé lokomotivě řady 669, takzvané laminátce, která měla být výkladní chloubou československého průmyslu a též i chloubou průmyslového designu. Můžeme zde vidět snímek z výroby laminátového čela. V podstatě ten laminát byl jedním z návrhů profesora autora průmyslových konstrukcí designových. V podstatě ten laminát měl řadu vhodných vlastností, ale též i řadu vlastností nevhodných. Mezi nevhodné vlastnosti patřilo zejména nutnost dovážet za devizi barvivou pro barvování toho sklolaminátového materiálu. Bohužel se zjistilo, že tento druh sklolaminátu časem degraduje, což vedlo k pozdějšímu nahrazení těchto skříní lokomotiv plechovými. Do provozu bylo též nutné i vyrobit značnou zásobu náhradních těchto laminátových čel, samozřejmě nehody plus přirozené potřebení materiálu. Tato lokomotiva řady 699 provedení šestikolové byla vyrobena pouze v jednom prototypu. Ten prototyp můžete dnes vidět v Plzni v vědeckém centru Techmania. Je bohužel neprovozní. Při zkouškách československé státní dráhy zjistili, že je to lokomotiva velmi dobrá, velmi výkonná, ale bohužel na naše poměry až moc. Potom byla vyvinuta tato lokomotiva ve čtyřkolovém uspořádání. Dnes si můžete vidět na Slovensku všech druhů dopravy u nás v dopravě nákladní. V podstatě právě ona degradace materiálu vedla k tomu, že u čtyřkolové verze se řešilo na plechovou karoserii. Snímek z výroby šestikolové verze prototypu v lokomotivce škodových závodů. Tu lokomotivku byste v podstatě dnes našli za Plzni, v Ludlevcích, za budovami původní elektrotechnické továrny, označována jako nová lokomotivka. Zde je 699 na zkušební trati škodových závodů poblíž Ludlevec. To byla zkušební dráha, která byla postavena již za první republiky s původní délkou 1500 metrů. Zde si škodové závody prováděly vlastní interní zkoušky. Toto pracoviště, řekněme, tvořilo do určité doby protiváhu dnešního okruhu v Zrhenicích ve středočeském kraji. V podstatě zajímavostí bylo, že škodové závody si tam mohly asimilovat různé proudy, různé napětí vlastně v rámci podnikové měny v Ludlevcích. Technické údaje.
zde je právě ta čtyřkolová varianta pod škodovacím označením 47R neboli 489. U těchto lokomotiv je ten problém úspěšně vybere mezi strojvedoucími a i řekněme dílenským servisním personálem. Technické údaje. A nyní se dostáváme k lokomotivě 499. Jedná se o lokomotivu stejnosměrnou. V podstatě zajímavostí této lokomotivy byly tzv. Ignitronové neboli otlučové usměrňovače. V tom byl kámen úrazu. Právě ve vývoji těchto otlučových usměrňovačů byl problém. Tyto usměrňovače měly, řekněme, velmi specifické charakteristiky. V podstatě po správnou funkci museli mít zajištěnou velmi úzký rozsah povozní teploty, čili museli být chlazeny nebo dohřívány vodou. Československé dráhy byly natolik progresivní, že vývoj zamítly a došlo tak iniciaci vývoje polovodičů. V podstatě tyto usměrňovače, jedna tučové a jedna polovodičové, měly na starosti ČKD od roku 58, ale v roce 64 byly postiženy rozsáhlým požárem, který zničil výrobu usměrňovačů, proto tento další vývoj a výroba spadla od roku 64 na Škodovy závody. Čili pouze jeden kus, prototyp na zamítnuto. Jenomže tím se dostáváme pomalu k Bulharsku, k lokomotivě 41, která právě v souběhu byla těmito tučovými usměrňovači vybavena. Nedošlo k prototypovým zkouškám, nedošlo k podnikovým zkouškám, ale byla rozjeta výroba rovnou první série 40 lokomotiv. Právě na pomezí let 60 a 63. Lokomotivy byly dodány do Bulharska, provozovány na Skonově náročných tratích a objevila se právě vada těch klíčových usměrňovačů. Docházelo ke kompletnímu vyhoření lokomotiv, jednak poruchá tračí motorů a i usměrňovačů. Lokomotiva jako celek nebyla nijak slazena. Bulhaři v podstatě byli velmi rozhořčení, došlo i na stížnosti ministerstva průmyslu, na stížnosti RVHP. Bulhaři chtěli celou sérii lokomotiv vrátit. To vedlo k tomu, že v podstatě lokomotivka Škodových závodů a s ním i celé Škodové závody, tehdejší zdel, v roce 1964 upadly do ekonomické represe. Oni totiž celou sérii těchto lokomotiv museli rekonstruovat. Tučové usměrňovače museli být vyměněny za polovodičové. Čili to znamená rekonstrukce srdce výroby lokomotivy a v podstatě museli být též i vyměněny celé rámy lokomotiv. Ukázala se právě selhání v podstatě plzeňské metalurgie a též i zanedbání výroby, zanedbání svařování. Museli být vyrobeny desítky lokomotivních rámů. Vlastně byla to vlastně jakoby katastrofa neduzivních následků ekonomického a hospodářského hlediska. A kolik to přišlo, tak asi milionu nebo miliard? V podstatě jeden, řekněme, jeden lokomotivní rám, 2 miliony, jo, elektrovýzbroj lokomotivy 6 milionů, plus v tom Bulharsku z těch 40 lokomotiv jich si 6 schořelo. Čili rovnou komplet schořelo. Jo, takže čili nepoužitelný vrak. Čili rovnou výroba celých nových lokomotiv. Jednalo se o ztráty řádově přibližně až 300 milionů, jenom na těch přímých ztrátách vedených rekonstrukcí. Jo? Ale v podstatě na těch nepřímých ty ztráty byly jako velmi vysoké. Jo? Samozřejmě dělenské přípravky, tady ty věci jako nepřímo výrobní. Tady charakteristiky lokomotivy a právě z toho důvodu těch nevyhovujících charakteristik Bulharům byla nabídnuta lokomotiva typu 42 na právě stejnosměrný proud. V podstatě u nás se vyráběla na pouze střídavý, takže vás možná může mást ten design té kastle. V podstatě ale to není jako u československého lokomotivního průmyslu nic nového, čili v podstatě vždycky je důležité se podívat na to označení té lokomotivy, to vám rozradí, co se skrývá uvnitř. Tady právě se dostáváme k otázce výroby pro Sovětský svaz. Já vám našel jako pěknou archiválii, která vám teď zobrazuje právě ten, řekněme, ten proběh té výroby, kdy nám nabíhala ta výroba různých sérií. V 60. a 67. objevují lokomotivy dvouproudové, ale to když tak až v těch ročníků.
V podstatě ze strany sovětských výrobců tam byl vyvinut určitý ekonomický tlak, protože závody v Tbilisi a v Novočerkasku nebyly momentálně vytíženy a proto by si rádi tuto část dodávek v podstatě uzurpovali. Jenomže ono bylo, řekněme, bylo jakoby tlak skrze politický, ono právě ty závody by neměly ty střídavé lokomotivy vyrábět, z čeho zkušenosti měla Škodovka. Já taková jako návod hospodářská zajímavost. Do Sovětského svazu byla exportována lokomotiva typu ČS-2, což byl v podstatě šestikolák, používaný pro expresní vozbu. Lokomotiva dobrá, oblíbená, ale jenom problém se vysokorychlostními podvozky. Došlo překročení hmotnosti, tudíž tehdejší ústřední drážní úřad vydal neschválení lokomotivy pro maximální rychlost, což opět problém. Opět přišlo se to rekonstrukcí celých podvozkových skupin. Opět ekonomické ztráty, tady jsme se dostali někam přibližně ke 100 milionů, museli být uměněny osy, převody a další prvky pojezdové. Lokomotiva typ ČS-4, střídavka, ta v podstatě byla ekonomicky úspěšná, zde už byl vyvinut tlak ze strany vedení podniku, protože bulharská aféra nemohla být opominuta. Takže tento vývoj této lokomotivy se potahoval, měla být vyráběna 64-65, prakticky výroba 68-69, samozřejmě zdržení nepříjemnosti sankce ze strany ruských drah. V podstatě, když bych to měl shrnout, tak zde byla v podstatě přehnaná snaha s plněním dodávek elektrických lokomotiv do jednak v rámci RHP pro významnost těchto dohod. Byla zde snaha o dodržení právě vědeckého řízení, čili výrobně to muselo být opominuto na dodržení výrobních hůd, prototypů, podcelků, zkoušek, rovnou výroba. V podstatě došlo k ocenění problematiky, to bylo právě ty Ingitronové usměrňovače, které se používaly jednak ve střídavých i stejnosměrných lokomotivách, ale vždycky v každé jiné roli. A samozřejmě docházelo k nekvalitnímu provedení klíčových uzlů lokomotiv. Těch bulharských lokomotiv, tam byly použity transformátory z vlastní výroby Škodových závodů, ale při rekonstrukcích na lokomotivy polovodičové bylo nutné použít trakční transformátory z ČKD pro jejich vyšší kvalitu. Ještě se k tomu dostává samozřejmě tlak závodů v Sovětském svazu, Tbilisi a Novočerkask, ty byly právě nevytíženy a snažili se, řekněme, si uzupovat část dodávek pro sebe. Čili opět tlak. Tady já jsem v podstatě vytáhl několik takových zajímavostí. Tady máme v podstatě ten doklad výroby těch střídavých lokomotiv v tom 59. To označení BOCO, to znamená v podstatě počet os podvozků, čtyřkoláků, šestikoláků. Tady máme v podstatě ještě shrnutí a právě příčiny, plus zde je zajímavý vlastně přípisek, který nám vkládí takové ty v podstatě jako největší problémy při tom vývoji a výrobě. Tady je právě uvedená ekonomická tabulka ztrát v rámci Škodových závodů. A my se pomalu dostáváme opět k archivním materiálům. A na závěr si můžete pohlédnout lokomotivu typu ČS-4 během zkoušek a za ní byl prototyp lokomotivy 479, kterou naše hráči odmítli. Používala se, Škodové závody používaly jako tzv. Odporníkový stroj. To znamená, že ta lokomotiva fungovala ve formě elektrodynamické brzdy. A to je z mé strany vše. Já vám děkuji za pozornost a více se můžete dočíst textové verzi příspěvku. Děkuji vám, pane kolego. A já bych se tam, ono to vlastně vypadalo v jeden okamžik, že ta ztráta, že vlastně ta výroba těch lokomotiv je strašně nerentabilní, když to řeknu takhle, v tu jednu epochu, asi v ten jeden čas, protože to... To byl ten 64. rok, no v podstatě by ta situace byla tak špatná, že se na úrovni vedení Škodových závodů uvažovalo i úplné ukončení výroby těch střídavých lokomotiv. Jo. Tak už by prostě, už by asi někdo navržel v rámci RVHP, aby došlo k importu těch střídavých zahraničních lokomotiv, což jako bylo nakonec odmítnuto, ale zase byl určitý tlak ze strany Škodových závodů, aby přece jenom ty lokomotivy byly dovezeny a on by se to skopíroval. Jo, tak čili opačnou to. Pro mě jsem až běžná, jo, protože v podstatě, když se dostáváme k té politice, té výroby, tak vlastně už i na počátku 50. let
době toho nejtušího socialismu, tam v podstatě došlo k nákupu řady licenčních celků. Třeba u té 490 u té, kterou jsem začínal tím axonometrickým řezem, tak tam byla nakoupena švýcarská spojka Secheron, která sloužila přenosu trakční síly mezi v podstatě elektromotorem a nápravou na lokomotiv. V podstatě jako něco nepředstavitelného, Škodovy závody nebyly schopné vyvinout tady tu vlastní spojku. No a takhle jako v podstatě bylo pokračováno, ale vlastně těch 60. letech dochází k obratu vlastně a nařízení, že nesmí být ty celky nakupovány licenčně, proto ty půjčky ve výrobě. Jo, než se to naučili v podstatě, než to naučili se to metodou pokus omyl, no, že jako vědecké řízení podniků výroby, tam prostě lejdáctví, šlendrián, zmetkovitost, plus velké množství nezaučených výrobních sil, jakoby s tím, s těmi negativními faktory, které k tomu všechny přistupují. Jak jako se tomu ještě chcete něco zeptat? Ne, a ten obrat teda nastal jako k tomu lepšímu, řekněme, protože dneska, jako, když se řekne Škodovka, vlaky nebo lokomotivy, tak je to pojem, že jo? Aspoň si myslím, že ještě snad pořád je, ale tady ten obrat pak teda nastal potom v té druhé půlce 60. let nějak postupně, nebo? No, ten obrat nastal postupně, jednak jako v podstatě Bulhaři projevili silnou nedůvěru. Rusové projevili nedůvěru díky zpoždění, jo? Vlastně tam bulharský průšvih zbrzdil další ty vývojové programy a v podstatě u nás to mělo dohru ještě tohleto na začátku 70. let, kdy docházelo k vyšetřování různými krajskými a národními vlastně komisemi, které mě prošetřili tu situaci. Jo, takže jako ten obrat byl velmi pozvolný. Pak to v podstatě Škodově závody vyžehlili novou systémovou lokomotivou dodávanou do Ruska, která se ukázala naopak jako velmi spolehlivá, protože lokomotivy naší konstrukce by měly jednu výhodu proti těm západním, v podstatě vytrželi všechny možné ruské nepříznivé podmínky, od pověstné ruské neudržby až po rozmany časí. Časí a všechny, jasně. Dobře. Tak jo, hledajte se, já mám strašně moc děkuju. Já se budu teď podívat, jak co to vedle. Ukončil jim tam program. A jestli budete moc... Dobře, hledajte se, pane kolego, já vám strašně moc děkuju. Příspěvky, já bych to viděl, že by vám samozřejmě ty informace zašleme, ale viděl bych to tak nějak do konce srpna, tak aby jsme to zase byli schopni dát do další konference dohromady. No, taky, takže já myslím, že tam to asi bude končit, takže vy, jestli se můžete ještě chvíličku zdržet. Jo. Dobře, dojďte, jedete do Berouka, díky. Jo, jo, jo. Přímo. Tak, tam už to je na Libore, taky končit určitě. Tak jo, tak jo, tak jo. Děkuju vám moc. Mějte se. Dneska dojďte a naschle. Děkuji.